Dobrý den. Dnes jsme pro vás připravili novou nabídku třípokojového bytu k prodeji na ulici Národních hrdinů v centru Břeclavi. Byt má teplovodní podlahové vytápění z vlastního plynového kotle, klimatizaci a celkově je po zdařilé rekonstrukci s pěkným vestavným nábytkem. To nejzajímavější na bytě je velká terasa a vlastní parkovací stání na uzavřeném dvoře. A takto byt vypadá vevnitř. Pokud vás byt zaujal, tak neváhejte a navštivte webové stránky www.ondřejílek.cz, kde kromě více informací najdete také 3D prohlídku celého bytu.